Pořádná zima je konečně tady. Ideální čas na zimní sporty. A také ideální čas k tomu, vyzkoušet si, co všechno doopravdy zvládnou vaše zimní pneumatiky. S dobrou přípravou a kvalitním obutím může být zima ještě zábavnější. Nepochybuji o tom, že vy, řidiči vozů Škoda, používáte zimní pneumatiky, které jsou v řadě zemí nařízeny dokonce i zákonem. Já vám dnes prozradím, že se správným výběrem a péčí o zimní obutí vám může pomoci i váš autorizovaný servisní partner Škoda, který nabízí všechny služby pod jednou střechou, a to i včetně profesionálního pneuservisu. Zimní pneumatika je složena z více jak 200 různých materiálů. Její směs na bázi siliky se lépe přizpůsobuje nízkým teplotám. Běhoun se skládá z jednotlivých dezénových bloků s lamelami, které svým pohybem vytlačují sníh nebo sněhovou břečku z drážek mezi dezénovými bloky. Zimní pneumatiky rovněž lépe odvádějí vodu, čímž dochází ke snížení možnosti vzniku aquaplaningu. To je další z velmi důležitých vlastností zimní pneumatiky, protože ve středoevropských podmínkách jsou zimní silnice dlouhodobě pokryté sněhem jen z 15%. Zimní pneumatika vám tedy nepomáhá pouze na sněhu a ledu, ale také na mokrých silnicích a v břečce. Kvalitní zimní obutí zajišťuje na rozdíl od letních plášťů dobrou přilnavost a stabilitu vozu i na zasněženém povrchu. Největší rozdíl ovšem poznáte při brzdění. Vůz se zimními pneumatikami má vždy mnohem kratší brzdnou dráhu. Jak ale vybrat tu správnou pneumatiku? Škoda nabízí ve své prodejní a servisní síti většinu světových značek pneumatik a uspokojí jak zákazníky vyžadující nekompromisní prémiovou kvalitu, tak řidiče zaměřené na poměr výkon-cena. Servisní technik vám ochotně poradí s optimálním výběrem pneumatiky a kola pro váš vůz Škoda. Každý vůz Škoda má od výrobce otestované a doporučené originální kola a pneumatiky. Osobně vám doporučuji pořídit si tzv. Zimní komplet, který má řadu výhod. V nabídce autorizovaných partnerů Škoda jsou jak samotné zimní pneumatiky, tak i tzv. Komplety. Ty jsou složené buď z plechových disků nebo kol z lehké slitiny a pneumatik určených přímo pro jednotlivé modely Škoda. Opakovanými montážemi a demontážemi může dojít k deformaci jak samotných pneumatik, tak i disků. Kompletní kola jsou proto tím nejlepším a zároveň nejjednodušším řešením. A ještě jedna důležitá věc k zimním kompletům. Litá kola z nabídky originálního příslušenství prochází všemi zkouškami jako kola pro sériovou produkci a tím je zajištěna jejich vysoká kvalita a bezpečnost. Díky kvalitnímu zpracování a povrchové úpravě také dobře odolávají náročnému zimnímu provozu v podobě agresivního chemického posypu. Škoda Auto si vybírá své dodavatele podle několika kritérií. Mezi základní tři se řadí přání našich zákazníků, kdy sledujeme trendy a snažíme se vybírat takové pneumatiky, které budou pro naše zákazníky zajímavé. Dále je pro nás velmi důležitá naše zkušenost s dodavateli. Jde nám o spolupráci s těmi, kteří jsou schopni dodat zboží včas a v požadovaném množství. Posledním důležitým kritériem je také cena a cenové podmínky jednotlivých dodavatelů. Značky světových renomovaných výrobců jsou zárukou vysoké kvality nabízených pneumatik. Jsem přesvědčen, že správné pneumatiky mají zásadní vliv na bezpečnost všech účastníků silničního provozu. Autorizovaní partneři Škoda nabízejí nejenom profesionální pneuservisní služby zahrnující správnou montáž a vyvážení kol, ale také dokáží zajistit odborné skladování sezónních pneumatik ve svých skladech s optimálními klimatickými podmínkami. Při skladování kol ve speciálních regálech je nutné provést každé 4 týdny jejich pootočení. Správné skladování zaručuje životnost pneumatiky až 10 let, během kterých nebude měnit své vlastnosti.
Odborné uskladnění sezónních pneumatik také zbavuje zákazníka starosti s neustálým transportem znečištěných kol mezi domovem a servisem. V síti autorizovaných servisních partnerů je vedle zimních pneumatik k dostání i řada praktických zimních drobností. Pro extrémní podmínky se hodí například sněhové řetězy. Originální sněhové řetězy Škoda jsou vyrobeny z tvrzené ušlechtilé oceli. Jejich šikmostopé provedení zaručuje vynikající trakci při rozjezdu i brzdění. Nižší profil článků pak přispívá ke komfortu jízdy. Samozřejmostí je snadná montáž bez nutnosti popojíždět s vozem. Řetězy jsou dodávány v praktickém plastovém kufříku a procházejí veškerými interními testy kvality. Sněhovými řetězy to rozhodně nekončí. Škoda má v nabídce například sněhovou lopatu, smetáček na sníh se škrabkou na led a také samozřejmě kvalitní zimní autokosmetiku. S dobrou přípravou a dobrou výzbrojí vás už žádná zima nezaskočí. Sami vidíte, že autorizovaný servis Škoda vám poradí nejenom s výběrem vhodného obutí pro váš vůz, ale také zajistí veškerý potřebný servis. Škoda. Simply clever.